Ujdeš, mandáš, game plan. Lájoš, Matrix taky, reprezentant hroznový hoty. S náma si nehraj, to je hazard. Nikdy nevíš, co skrývá kabát. Takže dobrý den, dámy a pánové, já jsem tam na dnešní denní návštěvě Kyrgyzstánu. Vzhledem k tomu, že Kyrgyzstán je poněkud výbušná oblast, musíme si na to vzít nějakou přiměřenou taktiku, tedy vybral jsem Vector K10, která nás jistě zabezpečí v boji proti možným nebezpečím této nelítostné oblasti. A očekávám tady příchody obrovských hord nepřátel. A doufám, že tohle video se vůbec natáčí, protože Himmelhergot prostě používá nový kodek a ještě jsem ho ani neotestoval, prostě prásk jsem ho tam šoupnul a očekával jsem, že to prostě bude fungovat tak, jak to fungovat má, a doufám tedy, že to tak fungovat i bude, protože pokud to tak fungovat nebude, tak já se opravdu naseru a skončím s videama úplně nakonec, prostě na dobro. A prostě teď jsem tady zabil jednoho, který se jmenoval Mr. President, nemá žádnou ochranku, zabil jsem druhý, který se jmenuje Roranzet, to jsou takové ty typické kyrgyzstánské jména. A na to jsem velice hrdý, protože já jakožto Čech se jménem Michal tady prostě zabijím takové nestydaté stvůry. A zabil jsem znovu a tenhle se jmenoval Lizard, ale už to nebylo tak přesvědčivé, jako to bylo přesvědčivé v těch předchozích případech. Takže já tady v podstatě naprosto strašlivou rychlostí svého slovního toku jedu, mluvím, kecám a rozjíždím se a střílí někdo na mě ze zadu a byl to opět Lizard a ty vole, Foreplay Stop Camp. Jo, přesně tak, prostě přestaňte kempit jako já. A tam je svině, a svině! A mám pocit, že mám nějak méně FPS, než jsem přesně jenom jakože si přál, ale to mě vůbec nevadí, protože já je nějakým způsobem získám zpět. Prásk, ta píča! Dobrý. A tady je! Ty vole, mě se to seká, to je na hovno, to je tak na hovno. No takže máme nůž a vektora K10. A tady si vyskakuje nějaký hajzlát a už si nevyskakuje, už leží. Jakože už je u něj přímo postaráno, vylez si svině, vylez. Já to páááá, bylo krok napřed. Jsem strašlivě nemocen. Nachlazen od toho dne, co jsem byl na YouTube srazu, to se mnou jde prostě z kopce, protože tam se prostě nějak šířily ty bacily mezi námi let's playery. Prostě já mám pocit, že to byla prostě domluvená akce, prostě že tam dovezli bacily. A teď vylez ty čupko zpátky. Dnes tam ještě dává tu minu, aby mě zabil, že? A to se mu jen tak nepovede, to je prostě moje práce. Ještě, že nezabije. A mám pocit, že mi něco teče z nosu a... No, není to pěkné, není. Jo, tady bude čupka nějaká. Tady několik čubek. A čo piča, vole, brokovnice nějaká! Vylez z mrdé. No, je postaráno o něj. Ne, dobrý. Tak double kill. To bylo, jak tě mohlo zabít. No jo, ty vaše rychlopalné sniperky a mých 30 FPS. To se vážně nedá, to prostě je nemožnej boj. Ale náhodou celkem se vydaří na to, že mám takové frame dropy. To nemá obdoby tady tohle místo, protože ta zbraň je prostě tak pro mě milovaná prostě. Že mi úplně sedí v patce. Packa! No jo, Cap 40, to používám jenom když jsou free weekendy. A to už asi nebude, přece jenom to už není nejnovější hra. A mohli by být, jo. To bylo krásný, když tady byli ti začátečníci. To se svíštělo. Ne. Ty kurvo, jedna zasraná. Svině, ty jsi prostě skončil jsi prostě. Já tě najdu a rozřežu osobně. Uřežu ti hlavu. Nahraju to a dám to na internet. Přesně o to mi jde, o řezání hlavy. Miluju řezání cizích hlav. A zvlášť, když to pak někdo na nadrstý svět! A 4 play! Tak a já už se teď pomalu přestávám zvládat psychicky. Takže už to za chvilku prostě přestane být
profesionální a stane se to neprofesionálním bojem mých nervů s touto hrou a s tímto počítačem. Ten počítač to hlavně ovlivňuje. Pěkně jsem vás vykleštil, co? Tak, teď tak. A já mám pocit, že teď něco zase bude vybuchovat za chvilku. No pa pratatata, nějaký Giphy Sud 9 AGD FSH A8 9. Ne, FVA. Svině! Ty vole, ten prostě prásk. Jednou ranou a jsem dole. A těch ran má neomezený počet prostě. Ne, neomezený teda jako, ale může si vzít prostě víc těch ran než já, protože moje jedna rána mu nic neudělá. Tady něco letělo. To tak vyleď, znovu vyleď. Ha, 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 ha. Jsem prostě, můj ping je prostě jen 59 mikrosekund, což mě činí naprosto neporazitelným vůči některým zahraničním kokotům, protože oni mají ping třeba tady zrovna náhodou dobrý, že by už se si servery spravili. Fajn. Takže to je vysoce vyrovnaná hra. A je mrtvej. Je prostě mrtvej. Mrtvej. Ty vole, já už bych je měl 6x, ale tady proti mě jedou snajpeři ze všech stran. A ta brokovnice prostě. Ten pocit prostě, když vás zabije brokovnice, přitom když bojujete se snajperama ze všech úžasných stran světových. Prostě nějaký čurák z brokovnicí tady, vole. Prostě prásk. Náhoda, prostě bum. Tak. Zase brokovnice, slyšel jsem brokovnici. A zase proti mně, jenom na mě! Máš smůlu, ty vele. Smůlu máš. A fokume, ne, už jste... To byl úžasný boj tady tohle z toho prostě. Podívejte se na ně, jak si to valí ten čurák. Sledujte. Jo! Čistý průstřel pravé plíce. A proč mám tak málo FPS, to mě vysvětlil. A na tuto? Nebo ne, random! Čekaj, co jsem to chtěl. Jo, už vím, dáme jinou barvu na tu zbraň. Kterou ovšak? Nebo ne, necháme to takhle. A ještě se chci kouknout na svoje KD, který je opravdu lahodný, jakože 0,75, to se tak nezmění. Dívejte, kolik skillů, já prostě tu hru moc nehraju, jako, ale 711 skillů se sniperkou, to nemá obdoby. No jasně, to si děláš, ne? Tady tuhle z tu hru, tuhle z tu mapu, jsem teď nedávno hrál se Zikmundem. Na té mapě to nefunguje, dámy a pánové. Nefunguje nic, nefunguje. Tak na to si dám další sušenku. Mám tady zlaté polomáčené, hořké. Můžu vám říct, že nic lepšího není. Prostě ne. Načetla se nám ta svině. A zkusíme toto. Schválně, jestli něco zvládnu vůbec. Nezvládnu. Sakra já!
to prostě není to, co by to mělo být. Ty stípky za sekundu mě opravdu vysoce omezují. Já to tady zase letí! Každopádně letělo něco a vybouchlo něco. Takže naprosto úžasné, ty vole, nožas! Tak jdeme taky nožovat. A je po něm. Kill that bitch! Ne, to se fakt jako vážně ne... Není to tak, jak by to mělo být. Come on, I just need that one bloodthirsty. No one bloodthirsty! Nedovolím, aby Ne. To je ten nožas. Já ho budu dožovat taky teda. Pojď ty čůzo. Jo, žádný bloodthirsty, děkuju ti a teď tě za to zabiju. No one can have bloodthirsty in this game. No one can have the bloodthirsty in this game. I no one, Mr. President, XPR 50 ballistic CPU. And I'm running out of time. And I'm running on the map. A sej ten vít. Mr. President with XPRU 50. Foku. Meh! XPR the Mr. Saint will be the Mr. President. Or ain't the best day. Or Saint will be the ray. And on the seven day way. Vylez, já tebe čekám na tebe. Ne, teď tohle zabiju, tohle je ten. Ne! Or Saint the best day. Only say the best train. Ne, nic neskoušej, ty čůzo zasraná. Jo, tak ono to nezmizelo, jo. All the say the best train. Úžasné, ten můj zpěv, to je prostě něco nádherného. Tak, a teď zpátky k komentování této hry. Ne, tady, pojď. Jo, sousedi si musí říkat, co to tady ti sousedi dělají za píčoviny. Takže já jsem taky Hanák, jsou veš? A oni to jakože mluví o hanácky a tož jako když se baví o mě, tak většinou to by Béva to blbé! Nesnáším Sentrygun for madness. Ne, a tohle jsou taky to křupání, jak se grilluju pomalu a jistě. Křup. Tak kde jste? Já potřebuju další killy. Smrt! To je takovej zmrt normálně, to je zmetek největšího charakteru, kde je tady? Tak dobrý, no. Takže dámy a pánové, to by bylo pro dnešní denní videoblog. Původně to byla jenom návštěva v hraničního města Kyrgyzstánu, ale bohužel se to dostalo i do jisté takové muslimské čtvrti. A tímto se s vámi loučím. A zatím. Ahoj. Pohybovče. Pokud se mi to líbilo, tak dejte like, odběr, pokud ho ještě nemáte. A vyjádřete se v komentářích úplně ke všemu. A další sušenku. Ahoj.